Aktuální otázky rozvoje venkova, financování, setkání s pracovníky ministerstev, diskuze o problémech. Takový byl program Dne malých obcí. Odborné konference, která se konala v Olomouci za účasti zhruba 350 zástupců samospráv z celé Moravy. Co se týká Olomouckého kraje, proti minulým letům byla kromě jiného navýšena například podpora dobrovolným hasičům, včelařům i žádaný program obnovy venkova. Součástí dne byla i prezentace techniky a služeb, které obce potřebují pro svůj dárný chod. Například, jak mohou uspořit za komunální odpad přes speciální evidenční systém. Den malých obcí se koná dvakrát ročně, vždy v Praze a pak v některém z měst na Moravě. Ten olomoucký byl jubilejní, už 50. v řadě. 3 miliony korun má připraven Olomoucký kraj pro příští rok na obnovu a výstavbu dětských dopravních hřišť. Jde o nový dotační titul, který v regionu zatím nebyl. Napřed mají být dotace určeny pro obce s rozšířenou působností, do kterých se dopravní výchova především soustřeďuje. V kraji je jich 13. Zájem už projevili například ve Štenberku, kde mají dopravní hřiště staré už 40 let. Podobně jako ve Štenberku by potřebovali vylepšit dopravní hřiště také například v Uničově, Mohelnici nebo Zábřehu. Dotační program ještě musí schválit krajské zastupitelstvo. Žádat o peníze pak mohou zájemci od poloviny ledna. Olomoucký kraj ze zákona odpovídá za zajištění a financování základní dopravní obslužnosti. Jen v autobusové dopravě má hejtmanství příští rok uhradit dopravcům za ztrátový provoz na objednaných linkách přes 500 000 000 korun. Komplikací je teď ale i výpadek komerčních autobusových spojů na trasách Jeseník, Šumperk, Olomouc a Přerov. Pro dopravce už byly prodělečné. Do budoucna proto Olomoucký kraj zvažuje z ekonomických důvodů přehodnotit stávající koncepci veřejné dopravy. Celkem na ní vynakládá asi 1 000 000 korun. Na 80 středních škol a učilišť z celého regionu se představilo na přehlídce Solaris, určené pro žáky 8. a 9. tříd, kteří se rozhodují pro budoucí povolání. Už tradičně se konala v Olomouci ve střední polytechnické škole. Spolupořadatelem byl Olomoucký kraj. Letošní novinkou byla místa, kde se ve větší míře prezentovaly obory, po kterých je na trhu práce poptávka, ale přitom se potýkají s nedostatkem zájemců. Krajská přehlídka Solaris se konala už po 23. Předcházely jí podobné akce ve velkých městech Olomouckého kraje. Následovat budou dny otevřených dveří, kde si střední školy mohou prohlédnout žáci i jejich rodiče, než se rozhodnou, kam podat přihlášku. Silnice mezi Olomoucí a Chomoutovem se otevřela o 2 týdny dříve, než bylo v plánu. Na 2,5 kilometru dlouhém úseku byly vyrovnány krajnice, vyčištěny příkopy a položeny 2 nové vrstvy asfaltu. Celá rekonstrukce krajské silnice stála 15 milionů korun a byla uhrazena ze státní dotace. Základní amatérská škola v Cholině na Olomoucku je připravená na zimu. Budova má nové plynové kotle a bojlery, které nahradily vysloužilé a nevyhovující zařízení v havarijním stavu. Součástí investice byla i oprava komínů, nové napojení kotlů nebo také instalace nové regulace topného systému. Opravy stály 800 tisíc korun. Polovinu uhradila obec ze svého rozpočtu, zbytek pokryla dotace z krajského programu obnovy venkova. Historická kaple svatého Floriana ve Štenberku má nově zrestaurované vitráže. Jejich obnova navázala na nedávné opravy fasády a střechy. Kapli z 19. století také zdobí restaurovaný dřevěný kříž a plastiky andělů. Jejichž obnova skončila na jaře tohoto roku. Zatím poslední část obnovy, restaurování 13 vitrážových oken a dveří, přišla na 90 tisíc korun. Necelá polovina těchto nákladů, 44 tisíc, byla uhrazena z krajské dotace. Za prvních 9 měsíců tohoto roku se v Olomouckém kraji začalo stavět 1660 bytů. I přes meziroční pokles o 6% byl jejich počet druhý nejvyšší za posledních 10 let. Vyplývá to ze zprávy, kterou vydal Český statistický úřad. Zhruba 50% bytů vzniklo nebo ještě vzniká na Olomoucku. Druhé v pořadí je z 27% Prostějovsko. Nejméně nových bytů eviduje statistický úřad na Jesenicku. Za prvních 9 měsíců tam byla zahájena výstavba 23 bytů, tedy necelého procenta a půl z celkového počtu. Už po 21. budou moci jednotlivá města a obce usilovat o výhru v soutěži o nejlepší webové stránky. Přihlášky do krajského kola ankety Zlatý erb mohou lidé posílat až do 18. ledna příštího roku. Jeho výsledky budou oznámeny nejpozději v březnu. Celostátní finále se pak bude konat 1. dubna v Hradci Králové. Pořadatelé soutěže chtějí upozornit především na takové weby, které lidem usnadňují komunikaci s úřady a inspirovat tak další města a obce ke zlepšování jejich internetových stránek.
14 hasičů hromadně darovalo krev a krevní plazmu na transfuzním oddělení Olomoucké fakultní nemocnice. Jednou z největších motivací pro hasiče bylo i to, že se při své práci denně potkávají s lidmi, kteří krev potřebují. Bezplatně a hromadně hasiči krev letos darovali už po třetí. Podpory se dočkali i od pracovnic transfuzního oddělení. Spoluorganizátorky této akce se totiž na odebírání krve oblékly do hasičských zásahových kalhot.